Den. Dobrý den. Sedněte si, vy jste přišla na kontrolu, paní? Já. Panu doktorovi? Já. Já jsem pan doktor. Jo, tak si lehněte. Co, miminko, dobrý? Vememe, poslechneme miminko. A jak se bude jmenovat? Bude to holčička nebo chlapeček? Mickey Mouse. Mickey Mouse, vy budete říkat? Mm. Máte teplotu? Tak si změřte, teplota nebyla? Dáme injekci? Jo? Nebojíte se? Nebolí to? Dobrý. Není nic. Dobrý. Tady medicínu si vemte. Tak. Lehněte si. A vememe to miminko. Mickey Mouse, je to opravdu Mickey Mouse, máte nový miminko. Hurá. Brečí, tak mu dáme něco dobrýho. Tak na te. Dejte mu napít. Nechutná mu to? Ne, je to medicína. Jak to? Protože. Mlíčko by to mělo být. Tak jí zafáčujte hlavu. Miminko, bolí hlava? Dáme mu taky injekci. Už to má hotový, miminko? Ne. Nebolí ho to? Ne. Miminko, nebolí tě to? Ne. Už to se chvilku bude. Nebo asi teď to bude. A vy jste taky paní doktorka? Jo. A nechcete taky roušku radši? Už to je? Hm? Tak, vemte si roušku. Aha, tak to nemůžete. Tak ukažte miminko. Yeah. Ahoj.